příjemné odpoledne, děkuji za slovo a pokusím se, nebo ráda bych tady se pokusila seznámit s vývojem současné Bolívie. Nicméně ten současný vývoj se nedá, nebo pro pochopení toho současného vývoje je nezbytné stručně jaksi zarámovat Bolívii do vlastně historického a kulturního kontextu. Takže na úvod několik málo slov vlastně k této andské zemi, která má mnoho specifik. Jak vidíte tady na mapě, Bolívie je jedna ze těch zemí Jižní Ameriky, která nemá přístup k moři. Je to země, která je poměrně dost etnicky i geograficky fragmentovaná. V podstatě dělí se na dvě takové zóny. První ta zóna je ta zóna vlastně andského pohoří, která je obydlená zejména tedy původním obyvatelstvem, hlavně Kečuji a Aymary. A východní část Bolívie potom vlastně představují amazonské nížiny, kde v podstatě kvete agrobiznis a kde etnické složení je výrazně odlišné, protože vlastně většinu zdejší populace tvoří v podstatě potomci evropských přistěhovalců. Bolívie má přibližně 10 milionů obyvatel, s tím, že teda nadpoloviční většina obyvatelstva se sebe identifikuje jako původní Američané. Ty skupiny vlastně původní vidíte tady na té mapce. A krátce k bolivijské historii. Bolívie vlastně čelí do současné doby vlastně svému koloniálnímu dědictví. Historie 20. století v Bolívii byla velice nestabilní, vlastně od 50. do 80. let zde střídali se vojenské režimy, střídali se různé puče. V podstatě nikdo nedokáže spočítat, kolik těch pučů v Bolívii proběhlo, protože na to neexistuje pořádná metodologie, prostě poznat co, nebo rozlišit, co je skutečný puč, co je pouze pokus o puč. Takže vlastně ta země se zdaleka netěšila politické stabilitě. V 80. letech nebo mezi 70. a 80. lety byla Bolívie vlastně v centru zájmu takzvaného plánu Kondora, což byla vlastně cílená snaha potírat komunistické nebezpečí v Latinské Americe ze strany Spojených států amerických. No a v podstatě generál Hugo Banzer, který byl přímo podporován Spojenými státy, dovedl zemi do vlastně totální ekonomické a politické nestability, která vlastně poté, co padla jeho vláda a co nastoupily tzv. Demokratické režimy, vedla vlastně v polovině 80. let ke kolapsu měny. Hyperinflace se vyšplhala na nějakých 35 000%, vlastně Bolívie se ocitla úplně na pokraji bankrotu a pro vyřešení této situace vlastně se nabídl Jeffrey Sachs, ekonom, severoamerický ekonom, který vlastně se snažil tu situaci vyřešit drastickým přechodem na neoliberální ekonomickou politiku. Neoliberální transformace Bolívie spočívala v masivních privatizacích, v masivním zeštíhlování státu, které ve svém důsledku potom způsobilo více než 50 000 nezaměstnaných, kteří přišli o práci v podstatě ze dne na den. Došlo k fatálnímu oslabení odborových organizací, které vlastně do té doby byly vlastně jedinou institucí, která nějakým způsobem zprostředkovávala sociální požadavky vlastně bolivijských pracujících. A došlo k ochromení v podstatě nejzákladnějších funkcí státu, protože privatizovány byly v podstatě bolívijské telekomunikace, bolívijské železnice, bolívijské aerolinky, takže v podstatě veškeré, nebo téměř veškeré služby, které měl zajišťovat stát, přišly do soukromých rukou a soukromé firmy neměly minimální zájem na tom vlastně tady ty služby pro bolívijské obyvatelstvo nějak efektivně zajišťovat. Zároveň vlastně ta masivní armáda nezaměstnaných působila další problémy s tím, že ti lidé hledali zoufale jakoukoliv jinou možnost prostě obživy. Takže vlastně díky obrovskému vzestupu nezaměstnanosti v Bolívii se vlastně konsolidovalo velice silné hnutí pěstitelů koky,
protože ti nezaměstnaní vlastně jedna z mála alternativ toho, jak si zajistit určitou alespoň minimální životní standard. Ta možnost byla migrovat do pěstitelských oblastí vlastně v tropickém regionu Cochabamba, ta oblast jmenovala Chapare. A vlastně s tím, jak sem migruje masivně několik desítek tisíc lidí, tak obrovsky narůstá vlastně produkce koky, která se vlastně v podobě kokainu dostává zpátky do Spojených států amerických. Takže Spojené státy v této době posilují svoji přítomnost v Bolívii tím, že vlastně odůvodňují ideologicky tu svoji přítomnost vojenskou tím, že je potřeba tedy bojovat proti produkci kokainu a bojovat proti narkobiznesu. A zároveň vlastně neoliberální transformace vedla k tomu, že zbylí pracující se přesouvají do neformálního sektoru. Neformální sektor vlastně na počátku druhého tisíciletí přesahoval 70%, takže vlastně stát přicházel o obrovské objemy vlastně daňových příjmů. No a vzhledem k tomu, že tato situace vlastně byla dlouhodobě neudržitelná a jaksi ti lidé ztratili kohokoliv, kdo by byl schopen, nebo kdo by byl schopen hájit jejich sociální zájmy, tak se tady dostává do centra zájmu vlastně problematika původnosti, protože vlastně bolivíští chudí vlastně začali toho svého statutu původních obyvatel využívat k prosazení svých jinak teda sociálních požadavků. Takto se indigenizuje hnutí pěstitelů koky, kteří vlastně své sociální požadavky začínají legitimizovat nikoli v svoji chudobu nebo svoji špatnou sociální situací, ale tím, že jsou v podstatě původní obyvatelé. A podobnou strategii začínají používat další bolivijská sociální hnutí, protože v momentě, kdy fatálně jsou oslabeny odbory, tak vlastně ta indigenní otázka se stala způsobem, jak se čelit proti politickému statutu quo a nárokovat vlastně své sociální požadavky. Tady ten proces vykulminoval na počátku druhého milénia. V roce 2000 došlo k takzvané válce o vodu v Cochabambě. Byl to spor, který vznikl následkem privatizace vodovodní cochabamské sítě. V jehož důsledku vlastně vylétly astronomicky ceny za vodné a stočné, takže voda se stala pro většinu obyvatel Cochabamby de facto neufinancovatelnou položkou, a čímž vlastně oni byli ohroženi, v podstatě byla ohrožena samotná jejich fyzická integrita. Cochabamská válka o vodu skončila velkým úspěchem vlastně cochabamských obyvatel, kdy se podařilo vlastně tu privatizaci vodovodní sítě úspěšně zastavit, a vlastně severoamerická korporace Bechtel, která získala bez výběrového řízení vlastně kontrakt na správu vodovodní sítě, se musela z Bolívie odejít. Samozřejmě poté Bolívii žalovala za ušlé zisky, ale díky bohu nátlakem světové veřejnosti tady ta žaloba nebyla vyslyšena. Druhý významný bod odmítnutí neoliberální ekonomické politiky v Bolívii byla tzv. Válka o plyn v roce 2003, která se rozhořela vlastně v La Pazu, respektive vlastně v El Altu, což je indiánské město, které se rozrostlo okolo La Pazu. Jednalo se o to, že vlastně tehdejší prezident Gonzalo Sánchez de Lozada se rozhodl zprivatizovat naleziště zemního plynu bolivijská a tento plyn vyvážet vlastně skrz chilské přístavy do Kalifornie, což se setkalo teda s masivním odporem místního obyvatelstva, které jaksi argumentovalo tím, že je katastrofické, když vlastně Bolívii, což je země, která disponuje druhými největšími nalezišti zemního plynu v Latinské Americe vůbec, tak vlastně obyvatelé venkova musí používat topení zvířecí trus a nemají vlastně možnost jakkoliv vlastně bohatství té své země využít. Válka o plyn postupně přerostla vlastně povstání, které se rozšířilo po celém území Bolívie, které tedy vedlo ke stopnutí toho plánu na vývoz zemního plynu do Spojených států amerických.
a zároveň vedlo k definitivnímu odmítnutí z vlastně tehdejšího politického statutu quo a neoliberální ekonomické politiky. Do mezi lety 2003 a 2005 vlastně Bolívie čelila období jaksi velké nestability, kdy vlastně se proti sobě stavěla ta horská a pralesní část, protože horská část Bolívie byla tradičně jaksi inklinovala doleva, vzhledem k tomu, že to obyvatelstvo tady bylo nesrovnatelně chudší. Ta východní pralesní část dokonce se snažila odtrhnout, vytvářela se tady autonomistická hnutí, která se snažila ten východní půlměsíc jaksi osamostatnit a prosadit si nezávislost na tom centrálním státě. Nicméně tyto tendence, které pokračovaly až do roku 2009, byly postupně zažehnány a podstatné je to, že v roce 2005 byl v předčasných volbách zvolen prezidentem Evo Morales při rekordní účasti téměř 85% voličů a byl zvolen vlastně nadpoloviční většinou hlasů, což mu umožnilo vlastně vyhnout se druhému kolu prezidentské volby, které by probíhalo v bolivijském senátu a stát se prostě přímo hlavou země. Evo Morales je výjimečný z několika důvodů. Ten první důvod je ten, že je to první domorodý prezident v historii Bolívie vůbec a dokonce se jedná o prvního domorodého prezidenta vlastně na jeho americkém kontinentu. A druhý ten důvod je ten, že vlastně on byl dlouhodobě se angažoval v odborovém hnutí pěstitelů koky a velice šikovně se mu podařilo skloubit vlastně ten prosociální, proindigenní diskurs a vlastně podařilo se mu vytvořit koncept domorodosti nebo původnosti, který se stal jaksi nástrojem pro odmítnutí politického statutu quo a pro odmítnutí neoliberální politiky s tím, že vlastně se mu podařilo sjednotit veliké množství jinak antagonistických domorodých a sociálních hnutí, které vlastně v tom roce 2003 se postavily jako jeden muž proti vývozu zemního plynu a proti vlastně neoliberálnímu státu. Jaké kroky Morales podnikl? V roce 2006, bylo to 1. května na symbolické datum, znárodnil vlastně naleziště fosilních paliv, ropy a zemního plynu a vlastně bolivijskou společnost IPFB, což jsou vlastně petrochemická největší bolivijská společnost. To znárodnění je v uvozovkách záměrně, jelikož se nejednalo samozřejmě o znárodnění v pravém slova smyslu, které by bylo spjato s totálním vyvlastněním majetku nadnárodních ropných korporací, které by bylo pravděpodobně politickou sebevraždou pro Bolívii. To znárodnění vlastně bylo ve své podstatě masivní změna zdanění, kdy 82% vlastně zisku začaly platit ty ropné korporace bolivijskému státu s tím, že 50% platí v podobě vlastně podílu na zisku v rámci departamentů a 32% se platí jako takzvaná přímá ropná daň, která vlastně slouží jako zdroj financování sociálních programů, o kterých se zmíním za chvilku. S tím, že vlastně tady ta změna vedla k masivnímu zvýšení mezinárodních finančních rezerv Bolívie, které ze 3 miliard v roce 2005 vystoupaly na 14 miliard dolarů v roce 2012. Za rok 2013 bohužel nejsou k dispozici ještě data. No a díky vlastně nárůstu příjmu státu bylo možné vytvořit vlastně dříve nevídané sociální programy. První ten program byl zaměřen na zmenšení dosud katastrofálně vysoké vlastně dětské a kojenecké úmrtnosti. Takže jednalo se o takzvaný Bono Juana Asurduy, což je vlastně program, který všem maminkám vlastně platí peníze za to, že chodí k lékaři v době, kdy jsou těhotné. Jedná se o 50 bolivianů, což je vlastně přibližně 7 amerických dolarů za každou prenatální prohlídku, 120 bolivianů za porodné a 125 bolivianů za návštěvu dítěte u lékaře do 2 let věku. Takže v podstatě jedná se o stimulaci, která má rodiče vlastně podpořit v tom, aby svoje děti vlastně pravidelně vedly vlastně k pravidelným lékařským prohlídkám.
Tady ten program už má svoje zcela hmatatelné důsledky, k tomu se dostanu za chvilku. Další ten program byl zaměřen na vlastně podporu školní docházky dětí, kde vlastně stipendium 200 bolivianů získávají děti za každý dokončený školní rok od 1. do 6. třídy základní školy. Vlastně tady ten program byl zaměřen na to, že vlastně rodiče zejména v těch horských zemědělských částech země neměli motivaci vlastně děti posílat do školy zejména v období třeba sklizně nebo v období zemědělských prací, kde ty děti vlastně přerušily školní docházku a pomáhaly rodičům. Často děti nechodily do školy, protože se věnovaly třeba nějakému pouličnímu prodeji nebo nějakým službám, které vlastně té rodině zajišťovaly určitý příjem. Takže takovýmhle způsobem se snaží stát vlastně tady tu dětskou práci eliminovat a podporovat děti, aby do té školy chodili. Zase má to už konkrétní pozitivní dopady. No a vlastně ten poslední sociální program, který je financován z přímé ropné daně, je takzvaná Renta Dignidad, což je v podstatě platba starobního důchodu všem lidem nad 60 let, kteří nedisponují jinými příjmy. Je to zase poměrně průlomová věc, přestože vlastně pokusy o zavedení plošného starobního důchodu v Bolívii existují už od 80. let, tak zdá se, že tento program se má potenciál skutečně se udržet a být stabilní právě díky tomu, že stát získal stabilní příjmy z ropy a zemního plynu. Tak. V rámci mezinárodní spolupráce Bolívie, která se přeorientovala vlastně na země podobně politicky orientované, zejména na Kubu a Venezuelu, byl vytvořen projekt Operación Milagro, což vlastně byl projekt oftalmologických operací, který vlastně poskytoval zadarmo operace šedého zápalu a dalších vlastně očních vad nebo očních chorob. Protože Bolívie tím, že vlastně polovina jejího území se nachází, nebo její průměrná výška je kolem 4000 metrů nad mořem, tak vlastně díky intenzivnímu slunečnímu svitu jsou tady oční vady velice častou záležitostí a velice často tady vlastně lidi postihuje slepota. Takže vlastně tady ta operace mezi lety 2006 a 2011 vlastně zadarmo poskytla péči více jak 500 000 pacientů. Tím, že vedle bolivijských lékařů se vlastně tady toho projektu účastnili kubánští a venezuelští specialisté a od operování nebyli nejen teda Bolívíci, ale i lidé, kteří vlastně za tímto účelem do Bolívie přijeli vlastně z okolních zemí. Další program byl program alfabetizace, který využíval kubánského programu Yo si puedo, dalo by se to přeložit, já skutečně můžu, kdy zase více jak 50 000 dobrovolníků z řad Bolivíců, Kubánců a Venezuelců se snažilo zlikvidovat analfabetismus zejména v horských oblastech Bolívie. S tím, že Bolívie teda prohlásila, že v roce 2008 klesla míra analfabetismu pod 3% a tak se země jaksi oficiálně zbavila analfabetismu. Když se podíváte na data Světové banky, tak ten analfabetismus se tam pohybuje kolem 10%. Takže je otázka, jak vlastně jsou data sbírána, jak jsou interpretována, nicméně i tento pokus o eliminaci analfabetismu jaksi je rozhodně obdivuhodný a rozhodně záslužný. V roce 2006 byl nastaven proces tvorby nové ústavy země, byla schválena referendem v roce 2009 a vlastně nová ústava je, byť samotný ten text ústavy tedy nezaručuje nějaké praktické nebo okamžité změny v praxi, nicméně zakotvuje poměrně rozšířená sociální práva Bolivíců s tím, že po zkušenostech s privatizacemi se vlastně jako základní sociální právo chápe přístup k vodě a ke kanalizaci, přístup k mobilitě a ke komunikačním prostředkům, protože vlastně Evo Morales vycházel, nebo Moralesova vláda vycházela vlastně z předpokladu toho, že pokud člověk nemá možnost se někam dopravit a nemá možnost komunikovat prostě prostřednictvím třeba telefonů nebo internetové sítě, tak potom to vede vlastně k sociální exkluzi a potažmo k ekonomické exkluzi. Takže v ústavě jsou vlastně přístupy k těmto službám zakotveny jako základní sociální práva, která musí za každou cenu garantovat stát a která nesmí být převedena na nějaké soukromé subjekty. Jaké jsou dosavadní výsledky Moralesovy pro sociální politiky? Ty výsledky se, nebo ta situace sociálních Bolivíců se zlepšuje velmi zvolna, takže dosud se nedá hovořit o nějaký prostě radikální změně.
Nicméně, počet obyvatel žijících pod hranicí chudoby se zmenšil zhruba o 10%. V roce 2005 to bylo podle dat Světové banky více jak 60%, v roce 2010, což jsou bohužel teda dostupná, poslední dostupná data, to kleslo na 49,6%, takže zdá se, že skutečně ty prosociální programy a ta sociální politika má nějaké své výsledky. Rovněž koeficient nerovnosti klesá z 0,60 na 0,50, což zase není nějaký teda masivní skok, ale určitý trend, určitá tendence k pozvolnému zlepšování tady existuje. A co je tedy nejmarkantnější, je to, že míra dětské úmrtnosti z roce 2005 představovala 85 promile. V roce 2013 se jedná o 39 promile, nebo 40 promile, což jak si jasně ukazuje na efektivitu vlastně těch sociálních programů, které jsou zaměřeny na povinné lékařské prohlídky maminek před porodem a po porodu, prostě kdy ty děti a matky jsou nejvíce ohroženy chorobami a jaksi potažmo úmrtností. Samozřejmě Bolívie se potýká s mnoha problémy, takže bohužel ta radikální rétorika, kterou je známa Moralesova vláda, v praxi zdaleka není natolik, ta jeho politická praxe zdaleka není natolik radikální. Problém je ten, že Bolívie se potýká nejen s vnitřní fragmentovaností a faktickým rozdělením země na dvě zóny, na tu pralesní vlastně tradičně pravicově orientovanou a horskou tradičně levicově orientovanou, ale musí také čelit v podstatě strukturálním problémům a strukturálním překážkám, které jsou zakotveny v samotném globálním kapitalistickém systému. Jejich překonávání je obrovským problémem, protože v momentě, kdy Bolívie skutečně chce dostát svým slibům týkající se třeba masivního zestátnění, tak zpravidla musí čelit jaksi arbitrážem ze strany těch zestátněných firm, což je tedy velký problém. A zároveň je Bolívie vázána mezinárodními smlouvami, které jí tedy neumožňují zcela provést do důsledku tu politiku, ke které se zavázala. Nicméně faktem je to, že pokusy tady jsou a zdá se, že vedou k určitým tedy dílčím zlepšením a doufejme, že Bolívie bude, jaksi, pokud se jí podaří ty principy, které jsou zakotveny v nové ústavě, jaksi dotáhnout do konce a skutečně převést v reálnou politiku tím, že třeba bude vydávat podpůrné zákony, které ty principy zakotvené v ústavě budou převádět do praxe. A pokud bude pokračovat vlastně v tom trendu, který je vidět na těchto datech, tak potom je dost dobře možné, že ten bolivijský projekt se může stát funkční alternativou současného, jaksi neudržitelného globálního kapitalistického systému. Tady vidíte jenom poslední ilustrační vlastně obrázek, který vlastně ukazuje počty dětí, které získaly vlastně stipendia na vlastně podporu školní docházky, a na tom grafu nahoře vidíte, že se zmenšilo o zhruba o 4% vlastně opouštění základní školy právě dětmi, které byly takto, nebo jejichž rodiny byly takto, jak to řekla, inspirovány nebo motivovány k tomu, aby jejich děti školní docházku dokončily. Takže já vám děkuji za pozornost. Thank you.